Němci logicky mohou předpokládat, že pilot již nahlásil jejich pozici a blížící se Rudá armáda je brzy ohrozí. Všechny vyčerpané vojáky, jak na straně Němců, tak Rudé armády, čeká poslední a zcela zbytečný zoufalý boj. Boj na život a na smrt. Hitler je mrtev, Německo kapitulovalo, válka v Evropě skončila a přesto dojde ještě k jedné absurdní a nesmyslné bitvě. Německý Wehrmacht se pod absolutním velením velitele SS pokouší zaujmout co nejvýhodnější obranné pozice. Před námi je například mimo jiné kolopásové vozidlo německé armády, které původně sloužilo k převozu vojáků a bylo jen polopancéřové, nekryté a nevýhodné přímému střetu s nepřítelem. Proto se začaly vyrábět verze s kanóny, těžkými kulomety a děly. Průzkumná hlídka už hlásí výskyt Rudé armády v těsné blízkosti. Když se podíváme k těm přízám, tolik typickým pro ruskou krajinu, tak už tam vidíme první blížící se výzvědné jednotky Rudé armády. Němci mají poslední minuty na přípravu. Velitel jednotky SS vydává poslední rozkazy. Domlouvá se s vojáky Wehrmachtu v okopech. Dalekohledem kontroluje situaci před sebou. Teď momentálně ho vidíte u jedné z protitankových zábran. Když si povšimnete, tak v levé části od té příjezdové cesty se pohybuje maskovaný ostřelovač. Přímo po cestě se blíží další z ruských vojáků. Napětí stoupá. Přijíždí lehký obrněný automobil s náhodem na všechny 4 kola. Úspěšný typ BA-64. Broněvoj automobil. Lehký obrněný automobil vyráběný závodem KAS. Vybavený kulometem. Nevíme přesně, jestli tenhle stav bude pokračovat průzkumem, útokem anebo pokusem o mírová jednání. Zatím není vidět bílý prapor s vyjednavači.
postupuje, kryta terénní vlnou. Zaujímá pozice takzvané na dotyk s nepřítelem, aby zjistili jeho přesné pozice a palebnou sílu. Rozmístění zbraní, celkem nekrytě pokouší vyprovokovat německou stranu po střelbě, aby zjistili počet zbraní, palebnou sílu, rozmístění. Oni se už stahují. Průzkumný oddíl se stahuje zpátky k velení Rudé armády, aby podali hlášení o přítomnosti a síle nepřítele. Zůstává ve vzduchu, jestli se Rudá armáda po zmapování rozhodne k razantnímu útoku nebo k mírovému vyjednávání. Úmorné a dlouhé chvilky napětí. Myslím, že i vojákům na německé straně se honí hlavou, jestli z tohohle vyváznou, jestli budou Rusové ochotní vyjednávat, jak se zachová jejich velitel, respektive v této chvíli už velitel Waffen SS, který nekompromisně převzal vedení nad touto malou jednotkou Wehrmachtu, kde si na jihu od Liberce v horách v květnu 1945. Ze své pozice vidím, že se ruská armáda rozhodla vyjednávat. Vidím ruské vozidlo KAZ-67 Čapájev s bílými znaky. Když se nejedná přímo o prapor, bylo potřeba improvizovat, sehnat jakýkoliv předmět bílé barvy. Amplion vyjednávačů. Vozidlo zastavuje nedaleko a vyjednavači se snaží protivníkům vysvětlit, že Hitler je mrtvý. Německo kapitulovalo a válka je tudíž u konce. Další odpor je marný. Okolí je obsazeno vojáky Rudé armády, kteří jsou v mnohonásobné přesile. Nabízejí vojákům Wehrmachtu jídlo a slušné zacházení podle Ženevské konvence. Avšak podmínkou je, že odzbrojí. Jako podmínku si Rusové dali to, že vojáci Wehrmachtu odzbrojí a zajmou velení a vojáky SS. Ale ti však Rudé armádě nevěří, neboť Sovětský svaz se nikdy oficiálně nepřehlásil k dodržování Ženevské konvence, která měla poskytovat ochranu vojákům podle mezinárodního práva. Vojáci SS byli zodpovědní za válečná zvěrstva a byli proto zpravidla i hned po zajetí popraveni. Nepomohlo jim ani převlečení uniformy. Příslušníci SS byli odhaleni při osobní prohlídce
Měli totiž na vnitřní straně paže vytetovanou krevní skupinu. Věděli proto, že sovětské zajetí pro ně znamená jistou smrt. Velitel SS tedy vyzval vyjednavače, aby přestali hlásit bolševickou propagandu a odjeli. Na to SS na hlídku zahájila palbu. Jeden z vyjednavačů padl do vozu a ruská jednotka se místo dalšího vyjednávání rozhodla stáhnout. A teď už zřejmě dojde k opravdovému ozbrojenému střetu. Ruská armáda se připravuje k útoku. Na okraj bojové zóny najelo samohybné tělo Su-100. Postavené na podvozku legendárního tanku T-34. Samotný tank T-34, jehož silueta už prosvítá skrz březový háj, se nekompromisně blíží ke střetu s německými vojsky. Také kolopásové vozidlo s kanónem zaujímá obranou bojovou pozici, připraveno zaútočit. A vidíme první zásahy. Němci používají stíhače tanků Hetzra, kolopáse s tělem a používají ukořistěné dělo, ruské dělo ZIS. Na sovětské palebné linii už vidíme 3 těžké válečné stroje. Pásové dělo Su-100, legendární tank T-34 a ještě jednou Su-100, samohybné dělo. Ruský velitel se snaží o rozvážný útok. Nechce zbytečné další ztráty na životech svých vojáků. Německý Hetzer, který stojí uprostřed pole, je v překladu štváč, stíhač tanků postavený na podvozku českého tanku a je vyráběný v Praze. Má slabší pancéřování, nemá věž, je tedy lehčí a rychlejší. Není vysoký, proto se dá snadno schovat v roští a svým překvapivým útokem může zničit tank protivníka. Avšak do přímého protitankového útoku vhodný není. Další zpětných pokusů o zásah. Ruské jednotky se rozvážně stahují, ale k rozhodné bitvě teprve dojde.